Vehicle disabled. Assist. Jo, už se zlepšil, už se zlepšil, zase. Už ti to dáje kritu. Jsem rád. Už nemůžu dáš ze stromu. Dčko. Moje tank na kopečku, to je lavko. Na 3,15, si otočíš. Jo, vidím. Ne. Jak to nás nezachrání, to možná skončí ještě hůř. Zmrdne tam prostě nějak. Tak ještě jedno na to lavku. Vole, tady to neznám, tenhle ten kus mapy. Já jo. Já teda fakt ne. To dáma. On má to, všichni mají už ty, prostě štíty, bachať nás najedne, to je nejčí. Má 160. Ty vole, nás potmá. Tam to tady, ne? Hmm. To jsou 4D stromy, nebo ne, ještě 3D stromy, akorát prostě jsou jakože mají mají dvě textury místo jedné, která se k tobě otáčí. Už je to za horizontem? Co je za horizontem? Jo, nic, ty vole, to slunčko je na piču. Ještě když sváříš, ty bude ten sníh do toho. Tady, já to mám černobílý tady. Dobrý. Jak to poznáš vždycky, ty vole? Co? Že už letíme. Se na tebe koukám. Tank, nalevo, tank nalevo, jestli nás to zabije. Nalevo je... Pod tebou. 60 a bude to. Dej kohy. No to se může snažit, to má. Ty pičo. No ty se taky snažte. Ty vole ne. Proju. Sniper. Leď pryč. A tím. Jo. Oh fuck. Dovedi. Tak neletím. Ty pičo. Ach jo, já to neumím lítat. Tak jsem se snažil jako o ten vrtulník ho dostat, ty vole. No na tom Bčku, co? Když jsem railgun. Už by tam měl být ten vrtulník. Není. Ale se tam krtení. Je to 100% spawn má tohle helikoptera, sedím se. Je už těsný vždycky. Jsou mrtví.
Už to někdo vzal. Můžeš si spavnout nám, než se zabrám. To není normální helikoptéra, to se prostě spamuje tady pořád. Tak to je konečná, to není možný, ne? Ale tak budem si, že tohle je jakoby to naše americká. Helikoptér, ne? A ne jako tohle. Prostě dokovať to... Dokovať nikdo nezničí, jak se tady neobjeví. Ale jednou, kdo vlastně tenhle bot. Už je mrtvá. Okej. Ty vole, on tam kempí. Žiješ? No, zabil jsem tam no, dva. Kolem tebe prolítá letadlo, nebo co to je? Jo, mrtvník. Jumpy. Ty pičo, tam jich je, kámo. Ten vrtulník už náš nebude. Jsem na tebe spawnu, ty jo, a on tam pořád kempí ten stejný, bude na tom úplně stejném místě. Jo, protože chtějí vrtulník. Jak jsi tam tak dostal, tak? No, přesně tohle jsem chtěl udělat, jdeme je vysmažit. Jenže to už se tam dřív objeví ten vrtulník. Tak vysmažíme vrtulník. Mrtvolník. Sak jsem mrtvej. Mám ho. Tak leď. Jsem skoro mrtvej, ale mám ho. Jsem to bral. Klidně s tím přistaň na bejsce. To nám nikdo vzít nemůže. Hladké přistání. Víš, šouchavý, ale hladký je ruce. A to je letíme. Hlavně to nerozbí. To byla snaha, ty, že jsem to nerozbil. Ty vás jsou tam pořád. No jsou? A budou to. Jsou kokotí. To takhle dvě Apache opět je ježušo. To byl takový Neboj ty vole, fakt. Tank? Tank nula, tank nula. Vidím. Má smoky. Takže to může zamířit na něco druhou. Ty pičo. To bylo těsný. Yes. Okay. No ty naváděný proti zemní jsou úplně skvělý ty rakety. Ty pičo. Co to bylo? To byla stíhačka. Já si to myslím. Tam je helikoptéra, 270 a nic. Vydrž. Já ten 170 bras dlouho to je. Nejsem. Já to bez kutu, to bez kutu. A tady je živej, dobře. Asi jsem zabasil. Už asi pryč. Já? Já. To je jedno. Ale. Oni můžou mít základny helikoptéru? Nikdo.
jsou jediný takhle volný helikoptéry. Takže oni mají nepřátelskou nebo co? Nemají, my nebo, máme obě dvě. Takže jsou tu dva body pro helikoptéry. Jo. Jedna je tady, jedna je na druhé straně. Zajímavá mapka teda. Je teda zajímavá mapka. To už ale trošičku jako láká na to dělat ten objektiv aspoň. Takhle by to mělo dělat na všechny mapy. Prostě dát tam něco cenného, co prostě lidi budou chtít, protože to bude zabíjet. To já se změřuje. Tamhle, někde. Tamhle dole. Na zemi tam. Jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Trefila nás ta raketa? Netrefila se. Jsem to vyhodil včas. Hej, na zemi. Nula, víc, nula víc. Tady tam je další. Ale bych do toho zase někdo roadkillnul. Jaká mrtka? Mrtka. Tamo. Mrde. A tak helikopter se dostal. Tak se mi hraje docela dobře, opřejmě hostů. Jsou tady. Asi ty vole. Ne, nalítej tak nízko, to je hrozný. Asi neutrašej, co? Asi pro ty debilní protitankový ty stojany s tou raketou, nebo co to je. Prostě za vojáka, proč to taky svítí a je to jakože trošku vysoký jako voják. Vrtuň. Dead. Ty vole, nám to tam se daří, ty vědečky. Ty vole! Máš na chcípe. Já vím. Někdo ani asi. A tam jsou. Tam je tam. Už je mrtvý? Není. Teď je. Já miluji ty rakety, jsou tak OP, ty. Mrtvý. Já miluji tohle mapu. Tady. Tady. Tohle mapa je dobrá, ty. Mrtvej. Double kill dokonce. Ký kokos. Tady ten. Tady ten. No víš, jo, prej. Tady před náma. Tady je další. Nemáme náboje. Zablzo? Ne. Zlatočka. Mrtvej. To je píče. Máme? Nebo nemáme? Máme, samozřejmě. Si pak uložím, ty ve. Jo no. Tak teď už nemáme. Au. Pryč. Máme pořád? Jo, máme. Už máme. Tak s tím zmiz a naleď k tomu, kde odkaď to střílí. To nemůže trefit. To si já prdel ne. 23. Akorát, jo, ale miluju tyhle ty čuromrdány, co akorát otravujou. Vážně, že jo. Piči. Snowball.